Ahoj, děti! Na straně 36 jsme již u třetího cvičení. Přečteme si zadání, prohlédni si znázorněné příklady, škrtni odčítané kuličky a příklady vypočítej. Tak si prohlédneme osu s prvním znázorněním. Vidím zde 45 kuliček, ale některé jsou neškrtnuté. Ale zabarvené, čili to budou kuličky, které mám škrtnout. Takže 45 kuliček a škrtnout mám tady těch 1, 2, 3, 4, 5. Takže mám počítat příklad 45 minus 5. No, připomenu, 15 minus 5, Jedna desítka 5 jednotek a odebrali jsme 5 jednotek. Čili všechny jednotky, co mě zbylo, pouze ta desítka. No a tady to bude podobné. Čtyři desítky, pět jednotek, vzali jsme všechny jednotky a podívejte se, zůstaly nám pouze ty jednotky, ale tady jsou čtyři, takže rovná se čtyřicet. Další řádek, tohle už neplatí. Tak, ano, abych nezapomněl poškrtat. 47 minus 7, a vy mezi tím už mi říkáte, jaký je výsledek. Ano, opět 40. Tak, zapište, děláme to společně. No a poslední příklad, přečtěte si. Já mezi tím poškrtám odzadu čtyři kuličky, vypočítáte příklad 54 minus 4 rovná se 50. Rychlá kontrola, svítíme zeleně, to znamená, že jsme připraveni na následující cvičení.